7. rybářské slavnosti v Litvínově na Pavlu máme téměř za sebou. Oproti především 6 ročníkům nás letos zaskočilo počasí. Meteorologové slibovali 30 stupňů, bohužel od rána nám prší, ale ani to nevadilo a přišlo nás naštívit poměrně hodně lidí. Překvapil nás zájem o uzenou rybu, který byl hodně větší než v loňském roce. A standardně je velký zájem o rybaření pro děti, který tady nahrází naší jedničky. I když to počasí bylo hodně špatný, tak myslím, že akce se vydařila, lidí přišlo poměrně hodně s deštníkama v pláštěnkách. Je vidět, že ty lidi jsou rádi, když se tady něco děje v tom Litvínově a hlavně tady u nás mezi rybářema.